Dnes ukončuji přátelství s Petrem Pavlem. Užili jsme si svý legrace, vzájemné sympatie, chlapské porozumění, ale dneska to všechno končí. Všechno končí. Dneska mám daleko důležitější úkol. Dneska porazím Petra Pavla v běhu. V Praze se bude konat běh s Petrem Pavlem a já se rozhodl, že ho před všemi porazím. Abych dokázal, že člověk tak neschopný, jako jsem já, může uspět. Uspět dokonce tak, že porazí prezidenta republiky. To jest 62letého muže. Tak pojďte s námi, protože tohle jsou fabulace Jana Špačka. Jak víte, já nedělám věci nikdy na půl, a tak jsem se domluvil s mistrem světa, bůh ví čeho, běhání, aby mě jako dneska dal takový jako zrychlený trénink, abych jako dokázal já, 25letý kluk, předběhnout 60letýho muže. Uvidíme, jestli tahle matematická úloha má nějaké řešení. Čau lidi, máte rádi běhání? Já jo, já mám moc rád běhání, takže jsem v pohodě. Poté, co jsem si získal respekt ostatních běžců, nastal čas se seznámit s mým trenérem. A já jsem slyšel, že vy jste trenére, jak kdyby mistr světa? Ne, jenom České republiky, aha, jenom takové malé země. OK. Zemičky. Jdeme, co dělat. Horká krev putuje ze spodní části těla do vrchní části těla s nohou, teda abych to jako upřesnil. Ježišmarja. Chrupnul tam něco? Ne. Ne? Tak. Ale něco jsem cítil, ale nebylo to křupnutí. Ale to nevadí. Trenére, já jsem měl takový malý tajemství před váma celou dobu. Takovou věc, která mě pomáhala v tom běhu celou dobu, můj talisman. Je to... tady tenhle ten velikonoční zajíček. Dobrý. Ale tady tenhle ten zajíček, tak on jak kdyby mě dodává sílu a rychlost v tom běhu a já ho mám vždycky při sobě. A strašně mě to jak kdyby motivuje. To je dobrý. Takže mám takový talisman. Dobrál. Takže... ty mrkve. Přidá energii. Takže jenom taky moje tajemství. To je pecka. Tak jo, můžem. Tak pokračujeme. To jste vy tohle? Krtbylou hlavou. Ale vůbec si nejste podobný na té fotce. Takže milí diváci, pokud chcete posoudit, jestli pan trenér Martin Zajíc je si podobný na svém Instagramu, stejně jako v realitě, tak se tam podívejte. Je to Martin _ Zajíc. Podle mě to je nějaká jiná osoba tohle. Tohle není Martin Zajíc, rovnejte to. Podle mě, se podíváme dál, to, kdo to udělá, takový vlasy? Kámoš tady. Kámoš? No. A bavili jste se i potom, nebo už jste pak přestali se kámošit já potomhle? Já jsem ještě dvakrát potom. Jakože já to beru, že lidi na vrcholu, jako jste vy, trenére, co jsou mistři České republiky, jsou trošku vždycky vlastně jinačí než normální lidi. Musíš se odlišit. Yeah, yeah, sure. Coffee time. To je hodně, ale starý. Palec, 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 srdíčko. Srdíčko. Kdo to je? Woman EU. Teta. Teta? Nekoukej tam, prosím tě. Trénink se blížil ke konci, a tak jsem požádal mistra republiky Martina Zajíce o krátkou motivační řeč. Já jsem si něco připravil, když tak, jestli byste to mohl přečíst. Dobře, já jsem si připravil, jak by motivační řeč, byste mohl jenom tady tohle přečíst pro mě. To je celkem dlouhý. Spousta lidí spřádá své velké plány na život a mezi tím jim utíká mezi prsty. Až bude víc peněz, až bude méně práce, až děti odrostou, až zaplatíme hypotéky, nakoupíme všechny ty krámy, nebo už bude, nebo až bude čas. Pak teprve začneme žít ten život, který chceme. Svět ale na nikoho nečeká a osoba, o které si myslíme, že jste to vy, brzy zemře. Když vám budou lidi v životě říkat, že je to šílený, měli byste se do toho pustit, protože když vám budou říkat, že je to dobrý, znamená to, že už to dělá někdo jiný. Protože tohle je život a nic víc už nebude. Takže uvažoval jsem, že bych se šel dneska sám zaběhat večer, ale bohužel mi
zazvonil neznámé číslo na telefonu. Byla to nějaká nabídka nebankovní půjčky, jak kdyby, tak jsem se s nima chvilku telefonoval a už jsem nestihl jít na ten běh. Tak uvidíme, jestli si najdu ještě nějaký čas. Takže koupil jsem si jablko, zde důkaz. Chci zkusit to jablko, jak kdyby ochutnáme jablko. Ono se říká, že jak kdyby zdravá strava není tak dobrá jako nezdravá strava, ale v tomhle případě to neplatí. Takže přišel jsem jednou prostě domů a můj talisman, prostě pozbytej, střepy všude na zemi, nevím, co se stalo, teďka už je to asi jedno v tenhle moment. Jakože jestli jsem si věřil ještě předtím trošku, tak teď jako úplně. Nevím, jestli to. Jaký jsem byl jako žák tělocviku v 6. třídě pod vaším vedením? No, velmi zajímavý, jelikož při měření různých hodnot, ať už běhů nebo hodů, to vypadalo, že si házel dozadu a běhal si pospátku. Milí diváci, rád bych vám představil svého učitele tělocviku, pana Adamíka, který byl mým učitelem tělocviku v 6. třídě. Dobrý den. Dobrý den. Když jsem se teď zpětně po těch 10 letech díval na tvé výsledky, tak například u 60 metrů, které se u nás standardně běhají na druhé stupni jako všude jinde, to vypadalo, že si běžel stovku. A u vytrvalostí, což tam byl nějakých 1000 metrů, to vypadalo, že si možná běžel tak jako 3000. To, že jsi vlastně neublížil za ty 4 roky, byl jeden malý zázrak. Já tady a teď právě chci jako motivovat všechny studenty a žáky, kteří jsou na tom podobně jak já, kteří byli takhle jako děsní, a rozhodl jsem se teda podstoupit výzvu a vyzvat Petra Pavla, prezidenta republiky, v běhu a chci ho porazit. A chtěl bych tím pádem dodat naději všem lidem, kteří byli tak strašně marní jako já v dětství, v tělocviku, že to má smysl se snažit. Jinými slovy, chci jim dodat naději tím, že jim ukážu, že 25-letý kluk může porazit 60-letého chlapa v běhu. No, pokud se ti to povede s tvou, jak bych to řekl, s tím, co jsi uměl, pokud se to nezlepšilo, tak budeš mít velké problémy s panem prezidentem. Ano, já vím, nicméně teďka podstupuji náročný třídenní trénink, kondiční, takže myslím si, že by se to mohlo ještě jako dohnat. Je tam zdravá strava, zkouším třeba jíst ovoce, takovéhle věci specifický, takže mám plán a zkusím vás nesklamat a možná po těch letech vám třeba vás potěším poprvé v životě. Myslíš, že 3 dny ti budou stačit? Bůh stvořil svět za 7 dní a nevím, kam pokračuje tahle analogie dál, ale chtěl jsem říct něco chytrýho. Necítím to dneska úplně, jakože přiznám se, jakože úplně to necítím prostě, jo, jako nic moc. Zdar. Čus. Pohodě. Kdo? Hele, já vím, že mi to nepřeješ, vím, že nechceš, abych vyhrál, ale mě to nerozhodí. Chceš doběhnout první? No jasně. Předběhneš. Bude to mezi náma v pohodě, pokud vyhraju. No, to nevím, ale. Je to tady. Můj hlavní soupeř. Petr Pavel, 62 let. Toho času prezident republiky.
Abych zvýšil své šance zvítězit, rozhodl jsem se ho znejistit přímo před jeho fanoušky. Dobrý den. Dobrý. Já jsem tě vám chtěl popřát hodně štěstí před začátkem a jenom jsem vám chtěl říct, že dobrý, ale já jsem dneska přišel jako hlavně vás porazit dneska na ten běh. Já v to taky pevně doufám. Takže nic osobního a jenom chci říct, že to mezi náma bude v pohodě, pokud vyhraju. Aha, dobře, no tak já si to beru za svoje. Ať to je čestný závod a byl bych rád, kdybych vyhrál, ale... Jsme domluveni. OK, tak držím palce. Pardon. Bylo zjevné, že sebevědomí prezidenta se mi podařilo narušit. To ale ještě nemusí nic znamenat. Čeká nás víc než 3-kilometrová trasa. Děkuji. Dobrý den, Radku. Jo, zdravím vás. Jenom jsem vám chtěl říct důležitou věc dneska, abyste dával pozor jako novinář, jo. Že já dneska bych chtěl porazit Petra Pavla. No, já jsem to poslouchal. Petře Pavle, jestli teďka díváš, jdu tě porazit. Co jste si dával k snídaně? Nesnáším snídaně, že obecně. Se povedl něco, co si možná ještě nepovedlo, že 25-letý muž jo. Porazí 60-letého muže. Dobře, akorát to předpokládá, že bych musel být jako někde na čele, abych to mohl sledovat. A já si vůbec nejsem jistý, jestli se svým břichem na rozdíl od vašeho štíhlého těla, jo, jsem schopný se držet v čele. I když dorazilo víc než 200 lidí, jako bychom tam byli jen my dva. Cítil jsem, jak si poprvé připouští, že dneska možná prohraje. Bedlivě jsem sledoval každý jeho pohyb a on můj. Vy všichni, co jste byli příšerní v tělocviku na základní škole. Vy všichni, co jste brečeli v šatně, vy všichni, co jste nepřeskočili kozu. Tohle bude den našeho prvního vítězství. Pardon, proč běháte s tím batohem? Já pak jdu ještě horolíst. Aha, takže třeba do práce. Prezident nabral rychlé tempo, ale s tím jsem počítal. Chtěl jsem ho nechat unavit a poté ho v cílové rovince hravě předběhnout. Závod teprve začíná. Tisící 50. metr. Začal jsem cítit píchání v boku. Dýchání je čím dál tím těžší. Já to nedám. Odpusťte mi. Odpusťte mi, prosím. Protože tohle je život a nic víc už nebude. Víte, když vám někdo řekne, že je něco šílený, měli byste se do toho pustit. Protože když vám řekne, že je to dobrý, už to dělá někdo jiný. Nejde totiž o to, jak máte rychlé nohy. Jde o to, jestli dokážete nenápadně proběhnout s kratkou. Haha, vás snadno předběhnu. Přebíhal Honzu. Ne. Co? Jak mu tady dělám? Jo, já už nemůžu. Ne, v pohodě, běžte. Běžte dopředu, já jsem s tím v pohodě. Já už jsem se napravil a uvědomil jsem si, že nejde o to být za každou cenu první, ale být součástí něčeho, co vás přesahuje. Nějakého kolektivu, nějaké něčeho, co má nějakou hodnotu. Běžte. To je pravda, ale... Ale vyhrál ty taky dobrý, ne? No, tak teď se mi vzkazil to moudro trochu.
Pardon, nevíte, jestli prezident už doběhl nebo ještě je vzadu někde? Ne, už tady jsem tady ještě první půlce někde. Jak dlouho už tady tak je? To nevím, ale asi už dlouho. Ještě, pane prezidente, gratuluju k tomu výkonu, k tomu, že jste mě předběhl. A dobrý, musím se sklonit před váma, byl jste lepší než já a je to v pohodě, protože jsem rád, že i v naší společnosti může 25-letýho chlapa porazit 60-letý a je to v pořádku. Já myslím, že až budeme takhle trénovat víckrát, tak to určitě vyhrajete vy. No tak postupem času asi budu mít větší šance, ale to nechci tady říkat nic hnusného. Nicméně bylo důležité dneska doběhnout jako první. Ano, bylo. No jo, pardon, tak. Nevyhrál jsem, snažil jsem se, tak po 1000 metrech mi došel dech a už jsem to nedohnal, ten náskok. Nicméně naučil jsem se jednu důležitou lekci životní a to, že vlastně nejde o to vyhrát, ale no prostě tak nějak něco, jak kdyby. Teď rozumím. Zúčastnil ses? Pravda, velkou porci tvého neúspěchu asi neseme i my, protože nic víc než 1500 metrů jsme s vámi neběhali. To znamená, v podstatě si s náma nic čeho nezažíval, nemůžeš mít natrénovat na další běh. Ale jsem moc rád za ten váš komentář, že teďka jsem zjistil, že v podstatě za to nemůžu já, že jsem byl tak špatný, že jsem byl obětí systému svým způsobem. Výborně, třeba se kvůli tomu pohnul levy. Takže chtěl bych na vás všechny apelovat, kdo si nevěříte v tělocviku a jste špatní. Nevadí to, neobvinujte se, obvinujte druhé lidi, hlavně školský systém, protože na ten nadává každý a v podstatě je to velmi populární. Jestli teďka s tím nemusíte souhlasit, tak kdyby to nevadí, já vím, že... My jsme zvyklí, my co stojíme před tou katedrou, po případě máme ty píšťalky na krku, víme, že na těch zádech máme terče. Ale jsme s tím srozumění a s tím jsme do toho povolání šli. Děkuju za tyhle krásné slova.